Nie wiem, ale ja tak wrzuciłem prdelizę. No widzisz, ja wiem, że to zrobię. Boże, że mnie leje na ikę. Tady dbamy żarki wokinko. Ja jsem to nevím. No vidím taky wokinko. Nemám make-up. To používáš. To ti píše. Jenom máš to do televize. A? Garnier. Já nevím, nějaká vřída. Tady budeš říkat německy. A co mě sami ty německy? Tati, máš tam chybu. Ježiši Kriste, sami se stvrdím. No ne, bylo to měkký. Samý, hned samý. Vleze se tu nic nějaké prudší. Vejdem se snad. Tak nějak. Čau. Nějaký postříhaný posly. Čau. Hele, že já to vzal tou skleničku, když jsem ji popál. Ty ho vzal? Až tak, jo. Neřízl se? Ne, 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 to je dobrý pohodě. No vzal? To je ta cinknutá. To je jo, to jsem nevěděl, jsem byl takovou štuku. Dám už to na pět, nepůl. Kdo to říkal, že to... Ne, já popál tu sklenici, já mu ní zavadil, ale... Že to trefil. Já to nevěděl, že jsem byl tam vzal. Ale bylo to ono, tady prosím málo místa. Protože to rádio máme napojené na klasický rádio, takže to by nebylo kde. A tohle rádio nebylo kde zapojit, protože nikdy nemají zásuvku. Jsme tahali všechny zásuvku. To bylo tak, no, ona byla příjemná, ona byla hodně příjemná. Byla, snažila se. No, jo, ona byla, že dvakrát nám to nevěděla. Tak proto chtěla. No. Kámen tady do toho vůbec. Stálo to za to. Co? Ale to. Nebylo to ono, tak jak bych já chtěl. Tam je no, jo, tak já se přesně. Tam je. Tam je. Kdo, ty? Jo. To by to sex měl. Tu jo, to bylo. Jo, ano, včera. Zde je daleko od Viktora, ne? Ty se kouří to. Tak jo, čá. Tam se znám, že máš povídat. A jestli jste to bude. To nemůže být. Ale. Duša. Tak to bude to. Až to bude to. To se mě stalo jednou zjistit. Můžu ještě jednoho mástra. Jen můžu vám dát tohle. Já to omylem rozbil, tak pak mi to tam učíte. To dělal schválně nějaký omylem. Tak je to chlap, ne? Herámí, první. Herámí, šanci říct, co ještě je. Děkuji. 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 Děkuji.